Přátelé sportu, jak rekreačního, tak toho náročnějšího, vítám vás všechny zde u nás v Prachaticích na úpatí Černé hory. Abychom dnes otevřeli single track, prachatický single track. Měl bych připomenout, že na začátku toho všeho a této myšlenky stálo Míra Lorenc jako místostarosta tohoto města, čemuž samozřejmě děkuji a musím říci, že Míra si to kompletně celé odpracoval. Tedy od začátku, od té prvotní myšlenky, přes projekční činnost, přes všechny ty záludnosti, které na té cestě byly, až kompletně sem, to znamená spolupráce s projektantem, spolupráce se zhotovitelskou firmou, která tady je zastoupená a podobně. O tom, jak to nebylo jednoduché, nám určitě řekne za chviličku sám. Nicméně, chtěl bych také zmínit, že první část jsme otevírali společně s Katkou, než kterou zde s tímto také vítám, jako naší čestnou občanku našeho města a samozřejmě ta osoba, která dělá našemu městu velkou čest a velké a skvělé jméno daleko, daleko v zahraničí. Tak jsme otevírali v loňském roce. Možná si vzpomenete, loni to bylo 1,5 kilometru a bylo to část, která je blízko naší tankovce u takzvané Hitlerovy kaple. My jsme se rozhodli v letošním roce a do rozpočtu jsme dali již první částku, která byla pouhé 2 miliony korun, s tím, že jsme nevěděli, jak to dopadne, že uděláme další část a že bychom počkali s tou úplně poslední částí na některý příhodnější rok, někdy v budoucnu. Nicméně mohu říci, že finanční příjmy města se vyvíjely na očekávání dobře, takže jsme dodatečně se spolu domluvili jak s Mírou, tak společně s radními a všemi ostatními zastupiteli a doplnili jsme částku na takovou hodnotu, abychom mohli dodělat všechny ty cesty v lesích, které jsou pod jedním názvem Prachatické single tracky, kompletně celé. Nyní tedy v dnešní den otevíráme úseky, které byly původně v projektu nazvány jako úseky 1B a 1C. A tyto úseky stály kompletně 5 651 000 korun. A společně s tou hodnotou, která byla v loňském roce, to je částka téměř 7 milionů korun. Celkem bylo vybudováno v letošním roce 6,5 kilometru a spolu s tím, co bylo vybudováno loni, je to délka veškerých prachatických single tracků o něco málo více než 8 kilometrů. Zároveň zde vítám firmu Boko z Horních Lipcha, která se zhostila a vzešla jako firma, která vzešla z výběrového řízení, která dělala i tu první část a nyní tedy samozřejmě i tu druhou část. Tu částku jsem již tady zmínil a je zastoupena panem Tomášem Duškem, kterého tím zde také vítám. Projektantem byl pan magistr Tomáš Klasnička, který se omlouvá a dnešní slavnostní akce se bohužel zúčastnit nemůže. Stavba byla zahájena letos 12. dubna a dokončena 6. června letošního roku. Je třeba říci, že tato stavba byla dokončena v předstihu, neboť původně měla být dokončena až v červenci, takže tímto firmě děkujeme, neboť to znamená, že všichni ti, kteří mají rádi tento cyklistický sport, všichni ti, kteří mají rádi, ale třeba i rekreační jízdu na kole, neboť je třeba říci, že ta strana, která je obrácená z Černé hory na Prachatice, nese sebou krásné výhledy na naše město. Pravda je to, že před 2 lety jsme se s Vaškem Sosnou, který taky ten už tady budoval kdysi dávno single track, tak nějak jako řeknu na dílku a byli to nadšenci, kteří to tady chtěli mít, ale bohužel se to v té době jako nebyla příznivá situace, tak to nějak shrnu. Takže jsme byli a hledali jsme toho nejlepšího, který si myslím, že i je, a to byl pan Tomáš Krasnička z Nového Města pod Smrkem, tak jsme za ním vyrazili, osobně jsme se s ním setkali a vlastně jsme ho přemluvili, jestli by nám to tady chtěl vyprojektovat. Pan Klasnička tam má v tom Novém Městu pod Smrkem má 56 km single tracku, je to zkušený projektant, který projektuje v Německu, v Polsku, takže skutečně je takový trošku jako pruderní maličko, že jo, pane Dušek, ale jako odborník je fakt teda dobrý, takže souhlasil, dali jsme se do toho, no a co čert nechtěl, řeknu, vystaly určité takové komplikace, problémy, protože původně bylo vyprojektováno 7 nebo 10 teda sekcí, 10, které by měly být realizovány, ale bohužel sekce číslo 7, která taky se měla, skutečně, že je to tam pod Perlovickou zatáčkou,
tak tam vlastně jsme narazili na rysa, narazili jsme tam na vodu a narazili jsme tam na památkáře. Takže to byly takový, já ten fascikl mám u sebe v kanceláři, takže to bylo jednání z AOPK, z životní prostředí. Prostě byl to boj a v jednu dobu jsem si říkal, ty, to já to snad nedám. Ale tím, že trošku jsem taky sportoval, tak taková ta zarputilost tam je. Takže jsem v tom pokračoval, že se to teda podařilo dotáhnout až tady do toho konce. To, že to bylo tak rychle, to jako je zásluha především tady firmy Boko. A my jsme se dozvěděli, že přijede Kačka. Tak jsme si říkali, tyjo, tak jsem říkal panu Duškovi, že by to bylo dobrý, kdyby tady teda, když Kačka tady bude, protože to otvírala. A aby to stihli, já jsem to netušil, že to proto všechno to bylo tak narychlo. Že to teda stihnou, nakonec se to teda podařilo. Já jsem moc rád, že Kačka tady je, protože udělala pro Prachatice svým jménem a svými výkony jako takovou záslužnou práci, na kterou nevím, jestli teda za mě to už asi nebude někdo takový tady prachatický rodák, aby ty úspěchy sbíral po světě a reprezentoval Českou republiku v těch třech disciplínách, jako je bike, jako je cyklokros a jako je lyžování. Takže takový ani v České republice nikdo takový asi není. Takže za to jim moc děkuju, že přijala tady to pozvání a myslím si, že bychom to mohli přestřihnout. Tak já jsem teď zrovna nad tím přemýšlela, že vlastně pokaždý, když přijedu, tak je tady více toho single tracku, tak já se tak já budu jezdit častěji a možná tady budeme mít 50 km, 100 km a budeme v tomhle trendu pokračovat. Já si myslím, že my, co tady vlastně na kolech jezdíme odmala, tak si vážíme toho prostředí, co tady máme a vlastně tyhle single tracky trošku to vlastně dají možnost ukázat těm dalším cyklistickým fanouškům, jak pěkné prostředí tady je a jak si vlastně to prachatické okolí můžou užít jinak, než jenom chodit pěšky nebo chodit po městě a vlastně vyrazit i na kolo. Takže si myslím, že to, co jsme tady my začali, nebo vy jste začali a já můžu být součástí toho, tak je fajn a děkuji za pozvání. To příjemný sezení. Myslím, že se to povedlo. Usilovali jsme o to dlouhý léta a je to opět zase z atraktivní Prachatic a myslím, že všechno už bylo řečeno. Děkuji vám všem, kteří jste se na tom jako podíleli, hlavně teda především Mirkovi, protože je to jeho práce záslužná od začátku až do konce, ale děkuji taky za určitou trpělivost a schovývost jednatele městských lesů, který vím, že trošku trpěl, když některé ty věci a zásahy do toho lesa, který on spravuje, třeba nebyly úplně tak, jak si on představoval. Ale nakonec došlo k nějakému kompromisu, nakonec došlo k dohodě a výsledkem je tady to, co tady můžeme všichni užívat. Takže děkuji samozřejmě i Vaškovi. A přeju samozřejmě vám všem, aby se vám zde líbilo, abyste si to užívali. Vidím děti z Lika velice často na těchto tratích, když se náhodou procházím, jak to dilítají, takže věřím, že se vám to bude líbit, takže to bude ta skvělá trať, kde natrénujete a kde budete mít zase dobré zázemí pro to, abyste zase se mohli neustále zlepšovat. Takže všem ještě jednou děkuji a přeju všem účastníkům a všem těm, kteří to budou užívat a ať se jim zde líbí a ať si to užijou. Takže prosím, nyní všechny tadyhle. Thank you.